Nevšední prezentace vonící sluncem, jídlem a pohodou. Tak by se dalo jednou větou shrnout odpoledne, které před několika dny proběhlo v Severočeské vědecké knihovně v Ústí nad Labem. Prezentaci tady totiž měla Italka Julia Manzella, která v knihovně pracuje jako dobrovolnice. My presentation it will about my native city Modena, which is in Emilia-Romagna region in Italy, and in particular about food and the festivals connected with food, and especially the traditional food. Co by to bylo za prezentaci o jídle, kdyby na ní chyběly ochutnávky regionálních potravin a pokrmů? I díky nim si nevšední odpoledne příchozí mohli užít naplno. Řeč pochopitelně nijak nestála a došlo i na běžné životní záležitosti. Julia mimo jiné tak trochu závidí českým maminkám, že mohou být se svými ratolestmi na rodičovské dovolené tak dlouho. The major difference that I notice it's about, for example, the cost of life here is cheaper than in Italy, but I think it's about the fact that in Italy we have euro and here it's the Czech crown. And also I notice some things like, for example, the maternity leave, that here you can stay at home for 4 years and in Italy it's not possible. You have just 5 months during the first 3 months of the baby and the 2 months before the delivering and so on. Když Julia zrovna nepracuje, naplno se věnuje studiu češtiny. Je to pilná studentka a o tom, že dělá velké pokroky, určitě přesvědčí i vás. Ahoj, jsem Julia, pracuji ve knihovně, ráda vás tam uvidím. Císařský sál Ústeckého muzea se opět změnil v koncertní síň. Příležitost prezentovat se v ní tentokrát dostal Bendův komorní orchestr. Uznávané a déle než 50 let fungující neprofesionální těleso má v současné době 20 stálých členů a zaměřuje se především na historickou hudbu 17. až 20. století se zvláštním přihlédnutím k tvorbě českých autorů. Pro návštěvníky Ústeckého muzea si orchestr připravil skladby českých i zahraničních hudebníků, kteří byli z důvodu přesvědčení ve své době na útěku. Pro diváky jsme si pro dnešní den připravili takový koncert trošičku programní, jmenuje se Hudební uprchlíci v řadách skladatelů 17. až 19. století a snažíme se vlastně posluchačům přinést hudbu skladatelů, kteří byli nějakým způsobem na útěku ve své době. Byli na útěku z nějakého svého přesvědčení většinou, že chtěli něco prosadit a páni jim to většinou nedovolili, takže radši de facto zdrhli, než aby museli poslouchat své pány. A největší z těchto uprchlíků byl poslední hraný autor Štych Punto, který dokonce měl slíbeno od svého pána Tůna, hraběte Tůna, že mu vlastně vyrazí zuby, protože on se vycvičil hornistu k obrazu svému a on mu potom utek do Paříže. Za dobu své existence Bendův komorní orchestr na koncertních pódiích uvedl více než 450 skladeb. Příští rok oslaví 60. výročí založení a aktuálně hledá nové členy. Hráčů na smyčcové nástroje je vždycky málo a samozřejmě rádi přivítáme muzikanty, buď profesionální, kteří si s náma budou chtít neprofesionálně zahrát, anebo neprofesionální muzikanty, kteří by chtěli tuto muziku šířit dál a nějakým způsobem se podílet na materiálech, které máme v našem archivu a které mnohá díla z tohoto archivu ještě nebyla hrána v novodobé historii, takže pokud budou mít samozřejmě chuť, tak rádi přivítáme. Informace najdu na stránkách našeho orchestru www.bko.cz, což je velice jednoduché si zapamatovat. Nové posily bude Bendův komorní orchestr příští rok určitě potřebovat, čeká ho totiž velmi náročný program. V Litoměřicích na lodním náměstí zakotvila unikátní loď Cargo Gallery. Jde vlastně o plovoucí výstavní síň a koncertní sál s veškerým zázemím pro pořádání rozličných kulturních akcí. Po divadelní lodi bratří Formanů se tak nyní mohou zájemci na Labi kochat výtvarným uměním nebo si třeba užít regulérní rokový koncert. Vzniklo to tak, že my jsme měli bláznivý nápad před 5 lety s kamarády fotografy vlastně založit si galerii.
mít prostor, kde bychom se mohli scházet, takový vlastně jako obývák. Vzhledem k tomu, že máme hodně kamarádů mezi muzikanty, tak jsme chtěli, aby to bylo i s klubem, aby tam mohli hrát ty muzikanti. A pak jsme to chtěli ještě lepší a ještě furt jsme vymýšleli, až jsme vlastně nás napadla loď, takže jsme šli do lodě. Je to klasická MK, už jsem docela v tom kován po těch pěti letech. Je dlouhá 68 metrů, široká 8,5. Má dva horlický motory, každý 150 koní, takže je to taková babička. Je to v podstatě rok výroby 56 týhletý lodi, vlastně původně to byl člun. Takže je to prostě naše babička. No. Hlavní pole, vlastně, kde my se budeme pohybovat, tak to je od Mělníka, je to Ústecký kraj a vlastně Sasko, to je naše domovina, domovský přístav máme Děčín a přes léto vždycky máme takový 3-měsíční výlet do Prahy. Sezónu na lodi Cargo Gallery zahájila litoměřická vernisáž Mezinárodní výstavy nekomerčního umění. Expozice Cargo Art vznikla ve spolupráci s drážďanským spolkem Kultur Aktiv a představuje tvorbu více než 40 umělců z Česka, Německa a Slovenska napříč výtvarnými obory. A pokud se vám stále zdá, že na rozdíl od výstavy si nedokážete na lodi představit energický koncert se stovkami tančících lidí, pak vězte, že první letošní koncert už má Cargo Gallery také za sebou. A nejen pro litoměřické publikum zahráli nikdo menší než kultovní Monkey Business. Sami se o atmosféře koncertu na řece můžete přesvědčit už následující víkend. Na lodi totiž proběhne Cargo Jam, v rámci něhož vystoupí v sobotu a neděli 8 kapel z Česka a Německa. Například Keremin, Divided, Ork, Radiofon, Lola Běží a další. Proběhne také piano workshop a vstup je po oba dva dny volný. Z Litoměřic následně loď nabere kurz Německo. My se z toho Německa vracíme tak, aby jsme 3.6. už stáli v Děčíně, kde nás čeká ten zmiňovaný Cargo Effect, což je výstava vlastně prací filmových plagátů, který vytvářeli studenti z UJEPu. Na to se těšíme taky hodně. A pak 10.6. v Děčíně s námi vystoupí Dan Barta s kapelou Illustratosféra. To bude taky skvělý mejdan. A pak vlastně vlížíme už směrem do Prahy, kde jsme součástí United Islands od 17. června. Na celé léto má Cargo Gallery připraven bohatý program plný koncertů, divadel a tanečních párty. Na lodí se například Vltava, Trio Liška, Polášek, Zbrožek, Monika Načeva a Michal Pavlíček, The Tap Tap Orchestra, Dva, Midi Lidi, Květy, Tarafuky a mnoho dalších. Že by loď nevydržela nápor diváků, se její provozovatelé nebojí. Pohodlně prý pojme až 300 lidí a četné testy a zkoušky má za sebou nejen loď, ale i posádka. Výjimečnost projektu se dobře uvědomuje i Ústecký kraj a slibuje si od Cargo Galerie mimo jiné také přínos pro rozvoj cestovního ruchu. Cargo Galerie si myslím, že je výjimečný projekt minimálně v rámci střední Evropy. A to, co zde vidíte, je to vlastně plovoucí koncertní síň a galerie na Labi, která by měla spojovat labská města nejenom na té české straně, ale i na té německé, to znamená včetně Drážďan, Míšně a ostatních. A ten projekt, který dnes vlastně se bude představovat, dnes bude zahájen jeho provoz, tak byl podpořen z operačního programu Cíle 3 a věřím, že určitě nejenom zajímavostí tou lodí, jak byla předělána na galerii a výstavní síň, tak i svými kulturními zážitky, které nabídne, ať už zajímavé vernisáže, zajímavé výstavy nebo zajímavé koncerty, které na této lodi se budou realizovat v jednotlivých městech, budou nejenom pro obyvatele těch měst, ale samozřejmě i pro turisty a návštěvníky Ústeckého kraje. O svinky je v Lovosicích stále velký zájem, dokazují to nejen pravidelné svingové kavárny, které v kulturním středisku Lovoš probíhají již řadu let, ale naposledy také koncert Teplické konzervatoře. Ta přijela Lovosičanům zahrát to nejlepší ze světového svingu. My jsme hráli na začátku února valentýnský koncert s mladými zpěváky z Teplické konzervatoře a tam nás organizátoři z Lovosic oslovili a zeptali se, jestli bychom zahráli zde. Dnes budeme rádi, když lovosickému publiku zahrajeme starý swing. My běžně hrajeme plesy, moderní popové věci, připravujeme se taky na soutěž do České Kamenice, kde zahrajeme latinskoamerickou hudbu, ale pro dnešní večer nebo podvečer zahrajeme starý swing. Budou to skladby od Duke Ellingtona, Counta Basieho, Glenna Millera a dalších. Orchestr konzervatoře Teplice si samozřejmě můžete přijít poslechnout i na mnoho jiných míst a akcí, především tady v Teplicích. Často hráváme v Teplicích v Šanovské mušli,
tam budeme hrát koncem května na zahájení lázeňské sezóny. Příští týden ve čtvrtek jdeme do České Lípy, kde budeme hrát takzvanou jazzovou farmu, tak se jmenuje Big Band Česko-Lipské základní umělecké školy, takže na to se velmi těšíme. V Šanovském Úšli budeme hrát i v červnu jednou a potom vrchol naší sezóny bude soutěž v České Kamenici. Milovníci swingu si na své přijdou v Lovosicích i v červnu. V kulturním středisku proběhnou hned 3 swingové kavárny. Víte, jak vypadaly Lovosice před více než 100 lety? Pokud ne a zajímá vás to, pak navštivte výstavu nazvanou Zámeček za císaře pána. V oblíbené lovosické lokalitě Zámeček nyní sídlí kavárna a ta si nejen pro své návštěvníky připravila zajímavou retroakci spojenou s výstavou dobových fotografií a pohlednic. Naleznete zde také modely lodí a nechybí ani ochutnávka prvorepublikových zákusků. Vernisáž výstavy byla opravdu stylová a vše v kavárně i jejím okolí dýchalo dávnými časy. Lidé se mohli fotit v historických kostýmech, projet se na koni, hrála staročeská muzika v čele s flašinetářem, podávalo se domácí točené pivo s výbornými klobáskami a u fotografií vzpomínali na staré dobré časy pamětníci. Já jsem tady od roku 35, čili si to velice dobře všechno pamatuju, celou tu historii, že jo. A tady mě jde mráz po zádech, když vidím tady ty autentické fotky, které jsme jako dřív si pamatujeme, že jo, jak na tom kopečku u Zámečku hrála hudba, tančilo se tam a dole tady byla šatlava takzvaná. Jo. A když byly ty poutě Václavský jo, a takový, tak tam vždycky ty opilí muži jo, a ty četníci takový oblečený jako v těch krojích, jo, tak je s pytlama a takový legrace. Jako, no. Moje mládí bydlel jsem odtud pár metrů a tady, co vidíte, to byly pole jenom. Kousek dál, co je hřiště, bylo hřiště, byl takzvaný LFK, to bylo německé hřiště pro německé fotbalisty a české hřiště bylo naproti cukrovaru, to bylo Čechie. Tady dole bývalo skladiště písku, to měl firma Gruser. A Labe, povodně, každý rok byly povodně zhruba asi do téhletý výše. To znamená, tady byla voda. Lodě jezdily tady kousek dál dolů, poprvé dobyly dvě přístaviště, český a německý. Jezdily tu parníky jak český, tak německý a lodi jako nákladní lodě, cily, těch jezdilo nespočet. Mimo toho se tu plavily i vody. Slavnou divadelní hru o životě geniálního skladatele Wolfganga Amadea Mozarta přiveze ve středu 27. května do litoměřického divadla Karla Hynka Máchy Rádoby divadlo Klapí. Amadea z pera anglického dramatika Petra Schaeffera celosvětově proslavilo především Oscarové filmové zpracování režiséra Miloše Formana. V pojetí Rádoby divadla Klapí se můžete těšit na strhující drama plné silných dějových zvratů, hereckého koncertu představitelů hlavních rolí, neotřelých scénických nápadů a samozřejmě také hudby velkého Amadea. O tom, že se jedná o jednu z nejpovedenějších divadelních her na tuzemské amatérské scéně za poslední dobu, vypovídá i skutečnost, že se klapskému souboru podařilo s Amadeem probojovat až na prestižní divadelní přehlídku Jiráskův Hronov. Nejen kutily a zahrádkáře zaujmou dny profesionální zahradní a komunální techniky, které na 27. a 28. května připravuje společnost KIS+. Po oba dny bude akce probíhat od 10 hodin v sídle firmy na ulici Želetická, číslo popisné 305. Těšit se můžete na techniku všech uznávaných značek. K vidění budou zametače, sekačky i univerzální nosiče. Pro každého příchozího je připraven dárek. Více informací najdete na www.kisplus.cz.
Do Roudnické městské knihovny Ervína Špindlera zavítal Jiří Svoboda, autor dosud nejvýpravnější a bezesporu nejkrásnější publikace o českém středohoří. Ve své přednášce mluvil nejen o knize, kterou napsal, ale také o zajímavostech regionu. Povídání bylo doplněno krásnou obrazovou prezentací, která vzbudila velký zájem a řadu dotazů. Knihu si mohli lidé na přednášce pochopitelně také koupit a jeden výtisk dostala i knihovna. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Odjeďte bez obav, program Škoda Plus vám zaručuje, že je koupě ojetého vozu zcela transparentní a bezpečnou záležitostí s možností výhodného financování. Přináší výhody jako 12-měsíční záruka, výkup vašeho vozu, výhodnější pojištění vozu, 4-letá záruka Škoda Auto od prvního uvedení do provozu. Kompletní aktuální nabídku najdete na www.škodaplus.cz. Autorizovaný partner programu Škoda Plus, Gerhard Horejsek u Terezínské křižovatky Litoměřice. Škoda. Simply clever. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. Vyšší odborná škola, obchodní akademie, střední odborná škola a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky Ekonom v Litoměřicích nabízí perspektivní obory pro vyučené studenty s maturitou i studenty s bakalářským titulem. Více na www.skolaekonom.cz. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenuta. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Sponzorem vysílání je Vysoká škola aplikované psychologie Terezín, první svého druhu v republice. V Chabařovickém kulturním domě Zátiší bylo opět plno. Konala se tady totiž tradiční a velmi oblíbená akademie zdejší základní školy. Akce, kterou si jako obvykle nenechali ujít především rodiče a prarodiče žáků, byla letos opravdu famózní a všichni pedagogové, kteří se podíleli na její přípravě, si mohou gratulovat. Školní akademie, to je vlastně taková velká prezentace školy směrem k veřejnosti a především k rodičům. A děti zde vlastně předvádějí, co se během školního roku všechno naučili, ať už v běžné výuce, nebo v zájmových útvarech.
a připravují si různá vystoupení, pěvecká, taneční, divadelní, recitační, takže je to taková přehlídka opravdu toho, co děti všechno v jednotlivých těch ročnících dovedou. Překvapila mě třeba pohádka v angličtině a samozřejmě krásná taneční dlouhá vystoupení dětská, kde choreografie opravdu byly náročné a ty děti si to opravdu dokáží pamatovat. Myslím si, že to je opravdu velké úsilí učitelů i cvičitelů, že dokáží vlastně děti takhle krásně ty pohybové aktivity naučit. O Chabařovicích se často mluví jako o městu tance. Toto tvrzení dokládá také neustálý zájem místních dětí o taneční aktivity. Řada z nich chodí i do pohybových kroužků, které mnoho pedagogů vede ve volném čase. Deváťáci se dokonce učí společenskému tanci přímo v hodinách. Už malé děti se učí jednoduchým tanečním kreacím a všechno to potom vrcholí vlastně tím, že my jako škola v 9. ročníku místo hudební výchovy nabízíme předmět společenský tanec a chování, kde se děti vlastně učí už skutečně tomu společenskému tanci, což dneska také předvedli. Začíná to většinou jako zábava a radost a ty, které to uchvátí, tak to potom můžou rozvíjet dál a to už potom opravdu je výkonnostní sport, protože je to velice, velice náročné, jak fyzicky, tak i samozřejmě potom časově, takže děti, které v tom najdou zalíbení, tak potom pokračují dál. Do konce školního roku Chabařovická základka určitě uspořádá ještě minimálně jednu akci. Zapojit se do ní ale tentokrát budou moci děti i dospělí. Každý rok na závěr školního roku pořádáme slavnostní rozloučení se školním rokem. Koná se to tady nedaleko v lesoparku Friedrich, což je takový přírodní areál u rybníka a tam jsou různé atrakce a také pohádková a strašidelná stezka, kde si to rodiče s dětmi náležitě užijí a tak jako se v přírodě rozloučí s tím školním rokem a dá se říct, že tam zahajujeme ty velké prázdniny. V Terezíně proběhla v neděli nejvýznamnější připomínka událostí druhé světové války u nás. Tradiční terezínská trezna v památníku Terezín byla letos o to významnější, že si připomínáme rovných 70 let od ukončení největšího válečného konfliktu v dějinách lidstva. Na terezínské trezně letos nechyběli nejvyšší vládní činitelé v čele s prezidentem Milošem Zemanem, zástupci židovských organizací, hlavy církví, svazu bojovníků, delegace z Norska a Slovenska, velvyslanci Izraele, Kazachstánu, Moldávie, Bosny a Hercegoviny i zástupci velvyslanectví mnoha dalších zemí. Své vyslance zde ale měly i okolní města a obce. Za Litoměřice se například zúčastnili starosta Ladislav Chlupáč, místostarosta Pavel Grund a radní Lukas Vinč. Pokladení věnců památce padlých a obětí druhé světové války a holokaustu své projevy přednesla řada významných hostů. Největší pozornost se soustředila na projev hlavy státu Miloše Zemana. Ten ho pojal jako varování před nenávistí a lhostejností a otevřeně vyzval k boji proti islámskému státu. Modlitby zazněly z úst kardinála Dominika Duky a vrchního zemského rabína Karola Sidona. Zájemci se také mohli zúčastnit otevření nové stálé expozice českého umění proti fašismu a válce v Muzeu Malé pevnosti, což byl jen jeden z řady počinů připravených památníkem Terezín u příležitosti významného jubilea. Samozřejmě samotný ten program na tom Národním hřbitově, pak jsme připravovali otevření této výstavy, to je stálá expozice, takže to bylo poměrně náročné a trvalo to dlouho. A dál vlastně paralelně k tomuto probíhá v kině Malé pevnosti premiéra takového loutkového filmu Miloše Zvěřiny, který se jmenuje Transport ER, která prostě se bude opakovat několikrát po sobě až do 17:45 a vyvrcholením vlastně dnešního dne by měl být koncert nadace Defiant Requiem. Ten koncert bude řídit Murray Sidlin, americký dirigent, který je zároveň autorem scénáře toho představení, protože to bude kombinace textu, videa a hudby.
Terezínská trezna ovšem začala již v neděli ráno, kdy bylo na bývalém popravišti v Malé pevnosti připomenuto výročí zdejší poslední a zároveň největší popravy. 2. května roku 1945 zde bylo pár dní před ukončením války popraveno 51 vězňů, většinou mladých členů levicových odbojových organizací. Tento hrůzný čin si přijeli připomenout také studenti gymnázia z Uherského Hradiště. Těch 51 obětí musí mít někde své pokračovatele a kdo jiný než studenti to mohou nějakým způsobem zvrátit skutečnost, že se na ty lidi zapomíná. Sem přijde delegace, armády, to všechno, ale nepřijdou se mladí lidé a to je hrozná škoda, protože právě ti studenti by měli vědět, co tady kdysi odehrávalo a ten národ by to měl vědět také, protože já jsem přesvědčená, že oni odmaturují a budou potom zase svým dětem vyprávět o tom, jak tady jednou byli a zase ty děti svoje sem někdy přivedou a že ta tradice prostě nezahyne a bude pokračovat dál. Hlavně nikdy nezapomenout, tento apel byl i na terezínské trizně skloňován na mnoho způsobů a zvláště z úst pamětníků válečných událostí mají tato slova velkou váhu a neměla by ujít pozornosti mladší generace. Já jsem transportem z Olomouce sama, posledním transportem. Tady jsou děti z tého z Prostějova. Všichni zahynuli v Osvětimi. Tak jsme sami dvě se z celé velké rodiny zachránili, jenom my dvě. To je důležité připomínat, teda, protože to, kdyby se někdy chtělo vrátit, tak to je katastrofa světa, co se dělo.